Tak ahoj přátelé, já vás zdravím při sledování dalšího mýho videa, zase na téma oprava skládačky. Máme tady nějaký menší progres v podobě nových dílů, který bych vám chtěl ukázat. Dorazil balíček, ve kterém byly řídítka. Jsou to řídítka dost podobný těm, který už na skládačce jsou. Řekl bych, že jsou skoro stejný, ale jsou černý. Pak k řídítkům dorazil představec, vlastně originál SK s tím kuželovým upínáním. Jinak řídítka mají průměr tuším 22 taky. Pak přišla sedlovka, tak ze sedlovky jsem trošku zklamaný, protože jsem o to očekával asi víc. Je tedy pravda, že stála asi 300, ale na druhou stranu chtěl jsem nějakou širokou, na který se bude pohodlně sedět, která bude rovněž odpružená. To odpružení konkrétně v tomto případě moc dobře nefunguje, a to proto, že vlastně vede z té sedačky takový dlouhý čep a ze spoda je to vlastně přitáhnutý k tomu péru šroubkem. A není to úplně šťastný řešení, protože ten výkyv v podstatě není rovnej nebo horizontální, ale měl by být jakoby do zatáčky, takže to tam dost tomu vadí a v podstatě to špatně funguje. Takže tohle to budu nejspíš vracet a zůstanu u původního plánu, že na to původní sedlovku retro, která je odpružená, seženu jenom potah. No a dále přišel nosič. Je to úplně klasický obyčejný nosič, který se montuje pod sedlovku. Vybral jsem si model, kde jsou vlastně imbusy bez rychlou pínáku. A k tomu v podstatě budeme upravovat tu nádrž. Moje představa je nějak takto, že by to mohlo vypadat. Samozřejmě se to musí dát co nejvejš, takže z největší pravděpodobností se tady budou muset vyvrtat 4 otvory a nějaký distanční matičky uchytit tu nádrž. Ještě se bude muset vychytat ten sklon, aby to bylo malinko spádový, aby ta nádrž v podstatě, když tam bude rovně daná, tak aby měla malinko spát, ale zároveň, aby byl nosič rovně. Takže s tím si ještě pohrajeme. Já mám radost, že tyhle ty díly všechny přišly a teď si to jdeme dát na tu naši skládačku. Tak, nosič na místě, nová sedačka, nakonec jsem se jí tam teda rozhodl dát přece jenom, tady na to už mám vymyšlený šrouby, to si uděláme v příštím díle. Dále nový řídítka, trošičku větší, vyšší, mám už tady teda nějakou přípravu na tu spojku, abych to nemusel potom dělat na dvakrát. Nový představec. Všechno utáhnutý, dotáhnutý, mělo by to fungovat. Je to takový teď úplně brutál retro, ale ještě tam nemám teda přichycenou vlastně brzdu. Čekám na novou páčku, protože jsem se rozhodl, že dám i novou páčku, když už to teda dělám. Ta přijde zítra, takže v dalším díle si napojíme brzdu, aby jsme s tím už mohli jezdit. A
Musím vychytat ještě někam držák na kameru. Asi nejspíš ji dám tady na přední světlo. Takže jo, to je v tomhletom díle. Zas takový menší progres. Tak jo, hoši, máme namontovaný nový řídítka, dali jsme nový představec, dozadu jsme dali nosič, který do budoucna bude držet nádrž. Teď to všechno musím podrobit nějakým testům, zkusím se s tím projet, jak to funguje, jestli se ty řídítka nesklápí, jestli jsou opravdu vycentrovaný, jestli někde něco nezavází a podobně. Zítra přijde další součástka a to je přední mačkátko na brzdy. Nevím, jak se tomu odborně cyklisticky říká, ale ten bazmecht na brždění, protože ten starý jsem vyhodil. Takže objednaný novej, s novým lankem a snad i s novým bovdenem, nevím. To už si nepamatuju. Takže zase takový menší progres, aby jsme s tím už mohli konečně jezdit. Jestli se mi to podaří do konce víkendu poskládat, tak vám sem hodím pak nějaký video z jízdy. No a my jdeme pokračovat na úpravě toho rámu pro samotný ten motor. Mám už něco vymyšleného, tak pokud jsem to vymyslel dobře, tak vám sem dám nějaký zase postup. To je v tomto videu všechno. Vy se mějte krásně, nezapomeňte mi napsat, jak se vám projekt líbí. Pokud jste už někdy měli zkušenosti se skládačkama nebo se starýma favoritama, ozvěte se mi do komentáře, jsou nějaké věci, které bych potřeboval vysvětlit, objasnit. A při sledování dalších videích se budu určitě těšit. Mějte se krásně a zase někdy. Čau.